Upozornění. Toto video nechce nikoho zesměšnit. Děkuji. Venom. Eddie, pojď k tomu autu. Koukni se do okna a vidíš mě. Ne, vidím sebe. Tak ti znova. Nevidím tě. Tak fajn, běhu to auto do vzduchu. Jupí, to je hustý. Yo, guys. Jo, to pálí. Neznáším oheň. Čau. Ty mě tady nemůžeš nechat. Pomoc. Dobrý den, paníčo. Nazdar, Eddie. Jako obvykle? Ano. Dovol prochy, ženská. Tak to ne. Jestli okamžitě nenecháš... Urveme ti svýma zubama ksicht. A já se nečistím 20 let. To je horší, než jsem si myslel. Ahoj, já jsem Spider-Man a jdu za Venomem, protože nemám co dělat. Hej, Spider-Mane, tohle není Spider-Man 3. A tohle není tvůj film, tohle je můj film. Dobrý den, já jsem doktor Stephen Strange a jdu dělat reportáž s Venomem. Počkat. Můžeme to odsunout na jindy, jasně. Děkuju. Nemáte zač, už jdu. A ty zmizni. Tak jo. Jak měl skončit? Venom. Čmajs. Ještě bych si chtěl vzít tu čokoládu. Ano, Eddie, tady máš. Děkuju. Ahoj, čo. Ahoj. Pojď sem, ty mrňavej. Ještě neodcházejte. Bude ještě jedna scéna po titulcích. Venom se vrátí? To nevím.